vlastně můžeme být moc rádi, že jsi tady, protože můj čas je vzácný a hlavně jsi v Holandsku. No, tak teď kolikrát je to trošku jako volnější, já jsem si to přála docela dlouhý volno a teď si do toho jako dostávám, takže jsem ještě v Čechách a užívám si tak trochu rodinu. Tak jsme rádi, že si to užiješ tady s náma. Jirka Ježek, sportovec s tělem i duší, jak se těšíš na florbal? Strašně moc, je to zase nějaká změna proti tomu, proti té cyklistice a teďko běhání, takže florbal, určitě těším se. Já se těším hodně, doufám, že si to všichni po sportovní stránce užijou a jenom doufám, že si všichni vzali dost peněz, aby jsme Filipkovi co nejvíc přispěli. Budeme mluvit za vaši hodinu, jak se těší na florbal. Filipku, řekneš ahoj aspoň. Řekni ahoj, zakřič ahoj, takhle. Tak to necháme, ale věřím, že společně tedy vyberete dost peněz. Deset tisíc po třetí, je to vaše. Gratuluju.
Čirka sehnal Jirka Plíše, kterému tímto moc děkuju. Samozřejmě podepsaný. A první částka vyvolávací je 5000 korun u tohoto dresu. 10 000 potom je... 12! Je to i fotka s Kájou Herbanovou, jo? Takže je to velice cenný. Kája je většinu roku v Holandsku, takže tady moc není to vaše. Ale já myslím, že se do toho dostanete. 2,5 po třetí, Jevko, je to tvoje, pojď sem zpátky. Už má prej doma Jarku, tak teďka bude mít Petra. Je to samozřejmě podepsané, vyvolávací cena opět na 3 000. Takže 5 000, výborně. 6 000, to je krásný. Ale vyvolávací cena rukavice a dres za 3 000. Takže 3 000 poprvé, jako dá. Jo, se to, tohle se ty lidi tady o tom poperou. A je to samozřejmě podepsané. 4 000 poprvé, je to vaše. Jaká byla jenom ve stručnosti ta sezóna pro tebe v Kolumbusu, protože my jsme vždycky rádi, když tady přivítáme někoho z NHL. Tak sezóna nevypadala úplně optimálně, ale špatně to taky nebylo. Tak začneme na 3 000. 6 000. Martin Laska, Slován.